Zdravím všechny akvaristy, moje jméno je Tomáš Tekla a v dnešním videu se podíváme na dlouho očekávanou druhou řadu osvětlení Twin Star Beeline, které by mělo být oproti předchozím modelu o 20% výkonnější, ale zároveň by mělo být pro vás jako zákazníky stále velmi cenově atraktivní. Tak pojďme si světlo rozbalit a říct si k němu pár zajímavostí. Takže já jsem si pro tuhle recenzi vybral model 60B, který je vhodný pro akvária okolo 60 cm, takže si pak osvětlení i vyzkoušíme na akváriu za mnou, ale teď si ho pojďme opatrně rozbalit. Takže hnedka takhle na začátku máme svítidlo a tady balíček s příslušenstvím. Zde máme na přívodním kabelu takový chytrý stmívač. Hned si k tomu řekneme něco málo víc, ale je super, že stmívač máme už takhle součástí balení a nemusíme se zvlášť dokupovat. A zde máme zdroj. Tady určitě bude někde ještě redukce. Tak tady máme nožičky. Z druhé strany. Jo. Tady už jsou držáky světla, jedna strana, druhá strana a redukce do zásuvky. Takže světlo si velmi jednoduše složíme. Dám si tyhle packy. Tak. Do nich si nacvakneme držáky. Je vidět, že jsou poměrně dlouhý. To je ale dobře, jelikož nám to nabízí poměrně dost možností, jak si světlo roztáhnout, ale zároveň, když si to světlo vytáhneme na trošku větší dílku, tak se nám ty packy vlastně nebudou prohýbat. Tak tam to možná ještě trošku. Tak. Jo, jo. Cvaknout to musí. Super. Druhá strana. Tak. Máme obě strany, takže... Tak, tohle mám, já si světlo otočím, protože si ho za chvilku zapojím. Tady už máme pak zdroj a kabely, který jednoduše zapojíme. Takže si světlo zapojíme do zásuvky a něco si řekneme k tomu, jak svítí. Pojďme se tedy podívat, jak tahle paráda svítí. Takže si to zapneme a já si možná rovnou trošku stlumím výkon, ať si to světlo můžu otočit, ať mě to příliš neoslňuje. A můžete vidět, že se jedná opět o svítidlo VRGB, což znamená, že barevné spektrum tohle svítidla se nám skládá z bílých, zelených, modrých a červených diod. Zase oproti předchozím modelu máme tady trošku lepší poměr těch diod, takže těch barevných diod tady máme rozhodně víc než u toho předchozího modelu. Když se na to podívám, tak tady takhle v tom čtverečku mám dvě červený, modrou, zelenou, čtyři bílý,
Než tak přesný, ty počty jsou na stránkách, ale ten počet těch barevných diod v poměru k těm bílým diodám by měl být zhruba 1:1 nebo i lepší. Každopádně tahle RGB technologie má značný přínos pro naše akvárko, jednak zvýrazňuje barvy ryb a zlepšuje růst rostlin s tím, že ty rostlinky se pak tolik nenatahují za světlem, ale spíše se rozpínají do stran. Takže cílem toho svítidla bylo vytvořit svítidlo za co nejlepší peníze, které vám vlastně tyhle ty přednosti, které byly dříve dostupné pouze u těch dražších modelů, nabídla i v téhle té kompaktní variantě. Oproti všem ostatním modelům světel TwinStar, tak tohle svítidlo má aktuálně nově na přívodním kabelu tenhle ten krokový stmíváč a časovač, kterým jednoduše svítidlo můžete vypnout a zapnout například na údržbu. Potom zde máme krokový stmívač, což si myslím, že je velmi užitečný, protože tyhle VRGB svítidla není úplně dobrý provozovat na maximální intenzitu, abychom neměli problémy s řasou. U každého akvárka je to ale individuální, takže pokud máte třeba kobercovky, tak tam tu 100% intenzitu můžete klidně pustit. Každopádně, abyste ale měli co nejlíp vybarvený rostlinky a živočichy v akváriu, tak TwinStar osobně na svých svítidlech doporučuje svítit v rozmezí nějakých 60 až 80%, což například funguje i tady na akváriu za mnou. A poslední funkce, kterou na tom stmívači máme, tak je tenhle ten časovač, kde si vlastně světlo můžeme nastavit, aby svítilo 6, 8 nebo 10 hodin denně. A když si to světlo takhle vypojím a zase zapojím, tak můžete vidět, že světlo se mi hned nerozsvítí do plné intenzity. A to světlo nám vlastně takhle postupně 10 minut se nám rozsvící, aby to nebyl šok pro ty živočichy, a 10 minut nám zase zasíná. To světlo je na schvál takhle nastavený, abyste vlastně nějakým delším rozedníváním nebo delším stmíváním vlastně nemohli poškodit ty rostlinky, že by měly třeba příliš dlouhou dobu nedostačující světlo. A tady na tom časovači si můžete nastavit, aby to světlo svítilo v těchto těch cyklech buď 6 hodin denně, 8 hodin denně, anebo 10 hodin denně. Takže já si myslím, že to je poměrně šikovné a jednoduché a skromné řešení pro nějaký jednodušší akvárium. Nyní je tomu poprvé, co jsem si tohle svítidlo rozsvítil na svém akváriu, a musím říct, že jsem velmi mile překvapen, jak svítidlo při 100% intenzitě dokáže víceméně velmi podobným způsobem celý akvárium prosvítit, tak jako osvětlení TwinStar S, aktuálně nejvyšší řada, který mi běžně na akváriu běží na nějakých 70%. Hned si to, když tak přepnem, ukážem si nějaký srovnání pak v prostřihu, ale pojďme se ještě trošku pobavit o tom, jak hezky tohle svítidlo vykresluje zelenou barvu rostlin, například tady ty staurogyny nebo anubiasu, což jsou například jednoduché rostliny, které budete mít i třeba v akváriích bez přidávání CO2. A tohle světlo je primárně určený pro jednodušší akvária, například pro chovatele ryb, pro chovatele krevetek a pro lidi, kteří prostě hledají svítidlo za rozumný peníze a nesoustředí se tolik na přírodní rostlinná akvária a aquascaping. Ale i když tohle svítidlo umístíte na aquascapingový akvárium, tak si myslím, že dostanete poměrně dost muziky za málo peněz.
Když bych měl jednoduše shrnout, co všechno jsme si tady dneska o tomhle tom svítidlu řekli, tak tady máme velmi kvalitní svítidlo s barevnýma diodama, které je určené především pro začínající akvaristy nebo pro akvaristy, kteří hledají jednoduché svítidlo pro nenáročné akvárium. Máme tady bez kompromisů všechny barevné diody, bílou, modrou, zelenou a červenou. Často vidím na internetu, že někteří výrobci zelený diody na schvál opomíjí, protože jsou nejdražší a snižují se tak výrobní náklady a ty světla jsou pak trošku ošklivější. Nesvítí tak dobře, jsou třeba takový lehce nafialovělý, jenom aby zvýraznil ty červené barvy, ale s tímhle světlem opravdu krásně zvýrazníme především ty zelené barvy u těch jednodušších akvárek. Ta červená je taky pěkně nasvícená, ale není to tak hezký, jako například u těch nejvyšších modelů. Zároveň v tom balení pořád máme stmívač, kterým si můžeme upravit intenzitu a základní časování a i nám to dělá ten efekt toho stmívání a rozednívání. Bohužel TwinStar nechce, aby jsme si u toho světla hráli s jednotlivýma barvičkama, a to z prostého důvodu, abyste si vlastně to světlo nerozhodil a nasvítilo vám jak diskotéka. A TwinStar vám tak jako výrobce nabídl kvalitní světlo, pod kterým vám může garantovat, že vám porostou i akvarijní rostlinky. Tímto bych vám rád poděkoval za to, že jste se podívali na celé video, na tuhle recenzi nového osvětlení TwinStar řady B. Jestli máte ohledně osvětlení jakékoliv dotazy, tak budu rád, když mi je napíšete do komentářů. Případně jsem pro vás i vypracoval takovýho průvodce výběrem akvarijního osvětlení, takže na závěr videa vám tady tohle video ještě zvýrazním a můžete se pak když tak podívat i do blogu, abyste viděli, jakým způsobem si nejlépe osvětlení pro vaše akvárium vybrat. Takže jestli se vám to video líbilo, tak budu rád, když mě podpoříte palcema nahoru, přihlásíte odběr a zapnete si upozornění, aby vám nic neuplavalo. Zatím se mějte hezky a zase brzy na viděnou. Mějte se.